get some tequila. Takže bazén, já vás vítám u dalšího videa a máme tady další díl ze Sisko a jdeme za Čárkou, lomeno Mandy, lomeno tu růžovou blbou, teda růžovou blondiatou. Ježiš, musíš koně. Fakt? Oh no, please. Ano, jsem na Ababovi, pak jsem odlénovala. Čau Mandy, blondýno. Čau Mandy, Čárka. Já to zase nečetla, čteš to nebo ne? Já jsem to odklikla, nevadí. No, tak to je jedno. Ona brečí, ty objímáš, už ne. Nebreš, no tak. Děkuji ti, Claudio, já nevím, blablabla. Nevím, co bych si počala bez tebe. No to jo, jej. Thanks, sister, family, class, sister, family. Jí asi vyházeli věci z toho. To by tak vypadá. Tak tady přivítali, musím říct. Jsou milí hodně, no. Ano. No to špravíš, že to budem chodit prát, tyjo. Chudok, to zase já nemám ráda, když takhle někoho odstrčí úplně. Všichni sem chodíte, když natáčím. Oh, fuck. Je to od tebe hezké. No problem. Oh, so I hope feeling better. Děkuju, teď cítím mnohem lépe tu. Ty to nečteš, super. Zrovna ve chvíli, kdy já to přestanu spoilerovat, tak má to přestane číst, ty vole. Ivana odjíždí? No asi jo. Očividně. Tak bych si sestřička moc nepřivítala. Thanks, Natalia. Soon it'll be just out for you. Just feel so empty. Cítím se prázdná. Nikdy jsem nemyslím... I don't think I'm stupid. Nikdy jsem se nemyslela, že jsem tak hloupá. Děkuju ti, nebo a Claudio. To je tak hrozně hezké od tebe. Nebo jako Natalio teďka od tebe. Co jsem si to myslela? Myslela jsem... That I would, I'll be. Chtěla bych, aby to bylo potom v pořádku. Chtěla jsem, aby to bylo všechno v pořádku, až bychom byli všichni šťastný. You think that I'm just together and persons. Já nevím, co je do know. To taky nevím. Look, I found nice. Never to get. To je dobrý. Brečí, no. Hezky. Má dárek pro svou sestru, aby si ji usmířila. Okay. Give it box. Mašla? Ne, vobal? Vyřešeno, gift for my sister. Počkej na mě! Present, it's look lovely. Vypadá to úžasně. Nebo miluju to, nebo to něco. Ne, vypadá to úžasně. First been to now. Hejte, vezme autobus do Červik City. Ona bydlí v tom obchodňáku, nebo co? So we'll take you and look after Mala Daisy Jumper. Jo? Jako fakt, proč jsem si nevzala Beauty? Beauty ráda pomáhá. Tak pojď, Daisy. Teda myslím, nebo ne? Nevypadá to tak. To možná špatně pochopila. Do prdele, já nemůžu ke svému koni. Čau Juliet, tvoje segra ti opustila. No. What? This is a present for Mandy? Jo, je to dárek Mandy pro tebe. What? What do you mean, Garba? Cože? Jak to myslíš, že je pryč? She slept sestersme and wants to this before she slept. Ona odešla ze stáje a chtěla mi... What? I want me to have her before she left. I don't get it. Oh my god, horrible Mandy, blah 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 blah. So, something, anybody, everything. Jo, co řekla Mandy, je pravda. Prostě teďkon říká, že jako se mě ptá, kdy se vrátí, teďka se mi řekla, že se nevrátí a takový ten blbosti. Někdy, vážně, oh man, jak to myslíš, ohoho. Musíme ji zastavit, musíme ji chytit, musím se jí omluvit a poděkovat za dárek. Jasně, tak já počkej na mě, počkej na mě! Ježím. Hej! Tania je online. Ona teďka, Tania má problém s mikrofonem, takže... Kvůli tomu, no. Já jsem se s ní snažili mluvit a slyšeli jsme to... To bylo hrozně vtipný a hrozně creepy. Jo, no, taky jsem si říkal, jak z hororu. Mám nahoz písničky, nebo písničku v tom.
music. Jo, konečně, ticho. Zdravo. Aha. Sudy. Najednou se tam objeví sudy. Nikdy to tady Kálo, prej si nějak spletli ten plot, postavili ho nějak špatně, hele. Aha, a najednou je tady plot, jasně, proč ne? Vybouraný auta. Že by další quest navazující? Buchví. Zase sudy, do prdele. Hop. I'm a warrior. Točí, jde. Ne, ne. Kde to je? Tady je ta šipička. Počkej. Kam jedeš? Já nevím, kde to je. Ty jsi tam, je musíš tady. Jít po cestě, vole. Ježiš, proč je to tak složitý? Tady je konec. A tady bude Mandy. Jo, je tam. Moment. Mandy. Počkej. Mandy. Čekám. Nic neříkej. Šup. Počkej. Už jí máš ten quest? Ještě ne, teď. Natália, co tady děláš? Julie tohle sedla. Ano, to řekla tohle to tobě. Wow. To je hezký, to mě se mě překvapila. Bla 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 bla. Bla bla bla, a Janiky s Fanks Claudian come back. Že půjde za Julie a chce jí vidět znovu. Thank so much for your help. Teď tady jsou, teďkon... Řeknu Julie, že... Blablabla... Thanks! No. Dobrý, co to je? 24... 24 ze 7 kontaktů, what the fuck? To nedává smysl. I don't know. Prostě jdem. No tak, proč se to seká? Nějakého důvodu? Dobrý. Vidím, že... Pašku zasekaně. Ticho! Mě to tak vymraštilo. No, koukám. Se teleportovala, no. Dance, aha, někdo dává global lomeno dance. Jak mu to nejde, hele? Ano. Kamu to by bylo libový příkaz den? No, můžeš udělat tohle. To je skoro jako dance. Aha, a musíš kusat u toho, super. Kam jsi to napsala? Gestures, napiš. Jo, Gestures. To. Ale vypadá jako tadec, no, přibližně. Spíš jako kdyby jí hrabalo, ale nic proti. Jsteš v Murlandu? Skoro. Ej, tady. I catch you. Julius. Jo, dáváš jí číslo, Mandy. Awesome. What? What? This is a number? This is a number. It's a Mandy number, does it mean you can choose? Blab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 l
No, vypadá, že to bude Take hustý, me. takže... Aha, to je konec questu. Mhm. Nevypadá zas tak hrozně. Zas tak. Je takový obyčejný. To je hrozný. Je takový obyčejný. Dobrý, doufám, že stojí hodně peňauzí. Jo, 510, dá to prodat. Ne, tohle si fakt nenechám a nikdy se to na sebe nevezmu, ani do žádný série, zapomeň na to. Hezký kůň. Tak, tohle to jsou všechny, ty. Jo, očividně. Co to bylo? Takže, my se tady s vámi rozloučíme, doufám, že se vám tady ty questy líbily, byly méně energický a takový prostě klidnější. Protože před chvilkou jsme natáčeli trošičku něco, co nás maličko nasralo, takže proto nejsme takový epinoidní. Ale já myslím, že to vyjde první tamto, to s tím. Takže asi takhle, no, takže my se tady s vámi loučíme a zatím čus.